Když se vrátíme na ten začátek, co rozhodlo, kdy jste se, nějaký moment, kdy jste se rozhodl, teď jdu prostě do toho a začnu podnikat na Amazonu. No, to bylo hodně zajímavý. Já jsem vlastně viděl všechny ty videa, které jste před tím měsíc vlastně jakoby pouštěli. A celou dobu mě to hrozně jako zajímalo, protože člověk je z podstaty líný a jakoby mě hrozně vyhovuje ta práce z domova a být svým vlastním pánem. Takže jakoby ta myšlenka mě vůbec jako zaujala celkově. A pak vlastně úplně na konci mě odradila teda ta cena nejdřív. To jsem si říkal, ježišmarja, to úplně... to asi nedám. A rozhodl jsem se asi za 5 minut 12, úplně kdy opravdu jako jsem si říkal, jo, tak já to prostě zkusím. A to bylo asi takové vlastně jakoby takový, opravdu za 5 minut 12, to byl ten moment, když jsem se rozhodl jako vlastně něco udělat, jakoby ten krok dopředu. Teďka, když vidíte, co všechno jste dostal, je tam komunita, skvělí lidi jsou dneska tady kolem nás, a jsou tam aplikace, jsou tam ty tréninkové videa, tam podpora těch mentorů, stálo to za ty peníze? Určitě, určitě stále. Je to super úplně, jako opravdu krok po kroku. Vlastně moje přítelkyně, co to sleduje vlastně od začátku, úplně říká, jako, že to je opravdu jako neuvěřitelný progres vlastně za ty dva měsíce, co se jako s tím člověkem děje a co vlastně vůbec jako dokáže za ty dva měsíce, takže určitě to za to stálo. Když jste sledoval ty videa během té kampaně, tak sledoval jste i ty videa, které šly trošku proti nám a které byly negativní? Já jsem dostal jenom vlastně jeden e-mail a to video jsem ani nedokoukal celý, vlastně, že to bylo na 3 minuty, jsem říkal, ježiš, co to je za člověka, úplně vypnul jsem to a dal jsem to vůbec jako neřešil. Co jste si o tom myslel? Proč si myslíte, že to udělali ty lidi? Tak je to určitě jako je to jejich zájem prostě jako přetáhnout ty lidi na svoji stranu a to je vlastně, je to konkurence prostě, si myslím, že nic jiného v tom jako není, samozřejmě snaha určitá jako poškodit třeba určitě v tom jako bude, ale já tady to prostě úplně jako neuznávám, takže to šlo kolem mě prostě. A ještě, už to pustíme, a myslíte, že to bylo opodstatněné, to, co šlo proti nám, ty negativní hlasy? To si nemyslím úplně. Tak zpátky k těm příjemnějším věcem. A měl jste nějaký cíl, když jste se zapsal do toho kurzu, začal podnikat na Amazonu, tak měl jste nějaký vysněný cíl, kam se chcete dostat, třeba za rok, za dva, za pět? Co si chcete splnit? V podstatě jo, jakoby já mám miluju cestování, takže vlastně tohle by mi teoreticky, vím, že to je běh na dlouhou trať, takže vlastně za nějakou dobu prostě by mi to mohlo umožnit prostě podívat se do světa, kam jsem se nikdy předtím nepodíval. Takže jako mám určitý vysněný věci, který by mi to mohlo dát. Takže jakoby zatím jdu a proto to vlastně jakoby dělám. Jsem to říkal na začátku tady toho workshopu, že vlastně takový život před podnikáním na Amazonu a život po podnikání na Amazonu. Berte to taky tak, že je to prostě zlomový okamžik a teď se tady rodí něco velkého. Dá se to tak říct, vlastně jako samozřejmě já to beru tak vlastně jakoby, že mám svoji práci momentálně, kterou mám souběžnou, nicméně vlastně pokud by to opravdu jakoby vycházelo tak, jak by to mělo, tak jsem jakoby opravdu jako ochoten prostě tu práci opustit. A to je samozřejmě to jeden moment, je prostě, že jakoby s tou prací třeba nejsem spokojený nebo něco, že mi to nenaplňuje. Tím pádem vlastně jsem i šel do tohohle, vlastně, jakoby, že to je vlastně úplně nový obzor, vlastně, který je úplně neobjevený pro mě, takže jakoby je to zajímavý v tomhle směru, takže jako určitě. Proč by se to nemohlo podařit? Cítíte tady nějaký hrozby, že je tady nějaký slabý místo, kvůli kterému vám to nevyšlo a prostě jste toho velkého snu nedosáhnul? No, slabý místo jsem samozřejmě jenom já v podstatě, protože jakoby asi to je takový to jediný vlastně, co mě může jakoby porazit vlastně v tomhle tom, že jako já to ovlivňuju, to mě na tom právě baví vlastně, jakože to je jediný, kdo to vlastně ovlivňuje, jsem já. A pokud prostě do toho dám všechno a v podstatě vím, že do toho dávám všechno, tak vlastně asi teoreticky by se mělo všechno podařit. No, lidi občas řeknou, že je to všechno náhoda, je to o štěstí a musíte být ve správný čas na správném místě, budoucnost je nejistá, jo? Všechno, co se nám stane, tak prostě tak má být. Jo? Já vždycky říkám, že prostě podnikatel by měl ten osud jít do vlastních rukou a prostě říct, takhle to bude, naplánovat si ty věci a prostě jít za tím. A myslím si, že to je takový první princip úspěšných lidí, že prostě jsou u toho kormidla a oni říkají, kam to dopojede. Určitě. Tak jo, poslední otázka. Můžeme se zeptat ještě teďka na to nejbližší třeba období, co teďka, ono už totiž trošku končí, jo? Těch 8 týdnů nebo těch 10 týdnů v tom vašem případě, tak je o tom, že teďka dostanete produkt na Amazonu a teďka co dál?
tak máte připravenou nějakou strategii, jak co dělat, nebo vůbec třeba i co se týče nás, co vám dáváme vlastně po tom kurzu, že jestli prostě vás necháme na pospas, anebo si můžete říct, že prostě jsou tady připraveny ještě nějaké další věci, co prostě dělat potom. Jasně. No já se hrozně těším právě na ten marketing, jako vlastně, že úplně, já jsem tím v podstatě nepolíbený, takže jakoby objevuju úplně ten nový svět, ale jak vlastně vím, že tohle je to důležitý, vlastně, co ovlivní právě ty prodeje a to všechno, a že to je vlastně to nejdůležitější svým způsobem. To, že jsem dostal jako produkt na Amazon, to je jedna věc, ale vlastně to důležitý je ten prodej a ten správný marketing. Takže jakoby já se vlastně na tohle hrozně těším, že jakoby do toho proniknu víc a budu se to snažit právě samozřejmě ovlivnit sám. Takže jakoby to je asi to, co mě teď jako v budoucnu čeká asi. A na to se fakt opravdu těším. Tak jo. Teďka můžete tamhle na tu kameru říct lidem, kteří nás třeba teďka sledujou, přemýšlí o tom, že by se možná začali s náma spolupracovat, zapsali se taky do kurzu Mega Business, začali podnikat na Amazonu a jsou třeba trošku nerozhodnutí. Jsou možná tam, kde jste byl vy před těma dvouma měsícema a váhají, jestli je to dobrá cesta, jestli vůbec to dá. Teď ježišmarja ty peníze a teď právě pro mě to se tady budou nějaký lidi, kteří budou říkat, že do toho jít nemají. Tak co byste jim vzkázal? No, tak určitě bych vám vzkázal, abyste do toho šli, protože tenhle kurz je opravdu udělaný od A do Z a je opravdu úplně pro ty lidi, kteří vůbec nemají vlastně nebo chtějí něčeho dosáhnout. Že to je opravdu prostě super kurz pro každýho. Zvládne to opravdu každý. S tím, co vlastně tady mentoři udělali, tak velký opravdu klobouk jako dolů a děkujeme za to. Tak jo, děkuju. Děkuju taky. Vám taky.